Tak, brzda. Tak a přes spojku, to je kecám, přes brzdu. Tak. A pádlo, tak. A teďka tam jsou jednička, auto. Môžem. Tak, takže můžeme. Ručka není, Ta tu není. Ta je elektronická. Říká rovně, pozor akorát na to kamero. Tak. Super. Dobrý, já to zavřu, v pohodě úplně. Tak a pojedeme tady doleva. Zprava dobrý. Akorát jediný co, tak jsou blinkry. Ty jsou áno, tie sú strašné, akorát ich mám otočené. Pardon. Jo, takže a tady doprava. A na křižovatce potom pojedeme rovně. A to bylo taky tady v Bratislavě? To bolo pri Malackách, akože tiež to bolo ako v Bratislave, pri Malackách smerom na české hranice. Tiež nejakých 35 km pol hodiny. Tak to já vůbec nevím, že tady někdo ještě takovýhle je. A měli hodně lidí tam? Bolo to full. Jo? Full. Aj teraz ponúkajú, myslím, ale ponúkali. Súbežne s vami. Tak a pojedeme nahoru na most. Tu je, tak cháš, dobré. Super. Jo, tam je otáčkoměr a tam musí dole digitálně. Tohle to je taky trošku směrem oproti té 430. Jo, vidíš, že... Prepnem, ja je dole digitálny. Dole. Viem, že tu bola navigácia, dal som prepojený. Co to řízení, super, co? Není to menšie ako 430? Malinko jo, ale to se ti možná zdá, ono jakoby je to víc rozplácnutý a víc takový jako, trošičku víc takový, zkrátka je to o krok napřed, no. Krásné. Tak a tohle to reaguje stejně na ten plyn, tak jako ta 430, teda stejným stylem. Už to má sedmičku? To má sedmičku, no. Hej, ale pri 70. No. Paráda. Ono si to řadí docela. A teďka, když jakoby zkusíš jakoby cuknout do plynu víc, jo, takže ono si sama podřadí, on si dělá všechno sám. Tak ja mám DSG, takže trošku poznám. Takže to prakticky funguje stejně, úplně, no. Boli policajti, keď ste boli tam? Nebyli. To řízení je přesně. To je bomba, no. Chcelo by to okruh. To by chtělo, ale my tam budeme 8.10. budeme v té Potoní. Ja jen Slovakia Ring? A i tohle tam budeme mít. Takže my máme tu ponuku, máme na Shop City, myslím. Takže já se potom, že kolega, co tam byl blonďák, tak ten má na starosti právě ty slevový portály. Právě víš, takže potom se ho zeptám, jestli to tam ještě běží, ale myslím si, že jo. Tak a tam pojedeme potom na ten Senec, jo? Čiže rovno. Rovno a no jakoby po starej, no, protože on pán měl před tebou hodinu, takže on... Idem dole z diaľnice? Doprava, no. A pán měl právě hodinu, tak ten mi řekl, že si může jít někam, já jsem řekl, jeďte kam chcete, já to tady úplně neznám, stačí, když se za hodinu vrátíme. Je to super. Je to bomba, no. A to počkej ještě až to vyzkoušíme jakoby líp, nebo až zkusíme ty pádla a všechno, tak to je úplně zase jiný kafe, malinko. Tohle to jako spí ještě, jo, teď se vůbec nic neděje, jo, tady. Spotřeba? Spotřeba, tím stylem, co jsme jeli s pánem předtím, to bylo takových 18, si myslím, tohle je takových 11. Zatím. No. Fakt. To zase není úplně tak, zase třeba to Camaro, to je taky 8válec, ale 6.2 a tam je spotřeba při normální rychlosti 140, prostě po dálnici nějakých 10,5 litru. M3 to stejně, ta ještě míň, jo. Tohle to je nepatrně víc, ale prostě je to tak okolo těch 12, jo, což není úplně hrozný. Ale i 30 se dá jet, to problém není.
takže ono my právě máme taky, nebo bojujeme s tím, abychom našli nějakou jakoby, nebo že tady v té Bratislavě se úplně tak tolik tras super vybrat nedá, takže ano, možno už aj policajti vedia, že sme tu. Možno, že taky. Tak až se to narovná, nebo až tam uvidíš, můžeš. Jo. Já myslím, že můžeš. Není to špatný, ne? Môže byť. To je jiná reakce než 430. Dobré. Ale i ta je boží teda, to zase klobouk dolů, ale tohle je přece jenom o level jinde, no, úplně zase. Brzdy nevadí, že pískají, máme keramický, takže to je právě to, když nejsou ořetý, tak proto pískají. Kolega už tam jede GTR-kem. A jsem mu nebliknem, čo? To je tady na volantu, tady. Aha. To je hrozný tohleto. Takže to je klasika, hej? Šport je Tak, tohle má pritvrdené. Tak. Race je vyložený na okruh. Tak, ono CTčko? spíš tohle to by bylo na okruh, jo, teď. Aha. Ale teď už jakoby moc nepřidávej, protože nás to Jasné, jinak roztočí. ano. Tohle nás taky jakoby možná roztočí. Aha. A tohle je jakoby takový do provozu nejpřijatelnější režim, který tě nechá udělat malinko smyk, ale nenechá tě přetočit a jakoby má to na těm kontrolu. Jestli tam nic nejde, nebo vidíš tam, tak můžeš. Pořád. To si ešte ošahať. Tak, určitě. A najhorší sú tí mladí frajerkovia, hej, čo chcú hneď niečo vyskúšať. Takhle ono i prostě některý třeba ve věku 35, 40 je někdy taky problém. Protože oni si myslí, jakoby, nejhorší jsou buď to mladí, ale ne mladí, třeba 20 a to, ty mají respekt strašný, jo, ty poslouchají. Potom třeba 24, 25, 26, ty si myslí, že už jakoby si můžou dělat, co chcou. A pak třeba 40 a víš, některý si myslí, že už mají vody, je to něco a že už jako, že umí řídit, že už mají prostě na ježdínu. A to není pravda, jo. Takže je prostě potřeba, hlavně já říkám vždycky mít předtím respekt a trošku u toho přemýšlet, jo. A pak se dá teda jet rychle, dá se lecos, jo. Ale jestliže se u toho nepřemýšlí a chce se něco strhnout, že tady mám auto za 5 milionů a chci ho vyzkoušet, samozřejmě, že ho vyzkoušíme, ale v rámci nějakých možností, které tady máme, jo. Pokud ho chceme vyzkoušet úplně do maxima, to, co umí, tak není problém nastavit cenu na úplně jinou úroveň a vyzkoušet ho teda ze vším všudy, jo. Ale zkrátka tohle je třeba taky rozlišovat a to spousta lidí neumí. Jo, a potom taky se k tomu chovají, jako kdyby to prostě bylo kus hadru. A to právě tohleto, když vidíš, co, jak ale je to respekt prostě za, už na koľko to stojí. Geniální stroj prostě, tak klobouk dolů předtím a je potřeba trošku se k tomu chovat, no a to spousta lidí neumí. Ale s tím nic neuděláme, no asi. Toto je? Tohle to jsou tlumiče, to se spolu zmáčknou, on se ti tam zobjeví. Jo, tam se ti objeví. Aha, jo. Dofukuje si to. Tak. Aha. Sranda. Ten navigácia, to se prepína? To je tady. Aha. To je... Tady je navigace. Netreba. Aha. Vidíš? A je to jako v tom víru. Aj, veď práve. Jo, a teď toto je 4směrný, takže můžeš dobře... Jasné, jako na Bavoráku, Tak, přesně. Dajme tam tachometr. Čekaj, tam je na druhé straně a ono, já tam vždycky třeba, nebo jestli ti to teda nevadí, úplně to digitální, tak já mám radši, když tam jsou vždycky ty teploty, protože vždycky tak po očku koukám, či náhodou za to jestli všechno je v pohodě, no. A ty smerovky jsou strašné. No. To fakt. To říkal i Clarkson, no, se mu to nelíbilo.
ale pak na to hned zapomněl, když tam jezdil. Tak jestli tam vidíš, můžeš. Ale že nevidím, to je ten problém, že nevidím. Nepoznám cestu túto več, takže... Tady bude teďka za chvíli, jakoby, myslím, rovina. Rýchlo dokáže ísť každý debil. Tak. Mňa viac baví to. Tak. Ako tam sme skúsili 300, ale tak možno 2 sekundy. Tam v tej... Tiež ma ako inštruktor hovoril, kľudne poď, hej. Chvíľočku tých 300, ale tam už to bolo také, že takto keby som mal oči, ale stred. No. Mne sa viac páčilo, keď som vošiel na diaľnicu a vtedy mohol ísť. Tak. To bolo A tady za tou benzínou potom bude, jak je tam ta zákaz doprava, ano? tak tam my pojedeme, že to je jenom pro kamiony. Takže mi doprava, hej? Jo. A tam se jezdilo jakoby hodně po dálnici, jo, spíš? Len tam bolo nejakých 6 km, kým som sa dostal z diaľnice. Teda na diaľnicu, diaľnica 13 km, obrad naspäť a... Jasně. Znova. Tak polhoďka, čo bola. Aha. Že my jakoby chceme vyzkoušet tady i dálnici, i ty okresky, i třeba jakoby přezvez, že prostě opravdu se fakt, jakoby je to těžký v tom jet 50, ale nechá se. Dá sa, 48, v pohode. Jo, takže je pěkné. A i to tady není tady špatná ani muzika, jo, na to, že to je Ferrari, ve 430 tam není pomalu nic a tady Tam som mal vypnúť, nie? Na to, že to je Ferrari, tak to není úplně nejhorší, jo, ale prostě tady nepotřebujeme, to máme za sebou rádio. Áno, je to pozerám akorát späť ako. A on ten motor jakoby i skáče, jo, když potom řadíš, tak... No, tak se podřezuješ a potom druhým nahoru. A režim auto si zapne automaticky, keď neťuknem chvíľku, hej? Můžeme klidně ho vypnout, takhle na tvrdo, a teďka řadíš jenom ty, jasné. anebo ho zapnu, řadíš si taky sám, ale on se po chvilce přepne. Jo, a takhle funguje i 430 stejně. Tam je to stejný, pokud teda je to ta verze s pádlama. Bola verzia s pádlami, mala keramiku, tak, len tam som bol, hovorím, potom doprava. Hej. Bol som na diaľnici, takže tam nebola veľmi šanca si to skúšať, ani na čo, hej. No. Není, po tejto rozbitej ceste to funguje. Ta 430 je tvrdší, podle mě, než tohle. Ale predsa len trošku jamy? Je to tvrdší, ale ten Nissan je daleko tvrdší než tohle. To GTR. To som išiel na cene. Jo? To má kamarád, takže tam som mal. To je tvrdý, co? Ja neviem tým japonským autám prísť na chuť. Proste ani to Camaro, čo tam bolo, ani toto. Keď Ferrari. Nie za to, že tričko, hej. Ale ne, o to nejde, ale zkrátka je to prostě pojem a fakt to funguje, jo, ty auta. Jo, to je prostě zkrátka pravda, že jsou na to názory různý, ale ty auta fakt fungujou. Akorát na nás lidi divně koukají, no. Prostě tak... Milionári. No. Tak v pohodě. A až potom vyjedeme z toho kruháče, tak já ti vypnu na tvrdo to auto. No. A zkusíš si jakoby to pružné zrychlení. To, co je tady nejlepší v tom, jo. Protože, jak říkáš, rychle umí jet každý debil. Jo, ale zkusíme jenom... Budem si radit sám, hej? Jo, já tě to za chviličku vypnu. Klidně je nech, ať nám... Tak. Ty?